Přeji vám krásné nedělní ráno. Dneska jsem se vydal tady k novému místu. Tady kousek od Zlína na Kudlově je tady nějaký vodopád. Objevuje se to i na mapách CZ, je to tady u zahrádkářského objektu. A vypadalo to velice zajímavě, takže jsem se rozhodl, že sem dorazím a se na to podívám. Ale tady to okolí není vůbec jako příjemné, protože když vás tady takhle nějak otočím a podíváme se zase za mě, tak tady mám nějaké spadlé stromy, větve a podobně. A je to tady takové neutěšené, není tady moc barev a je to tady takové komplikovanější. No, ale naším úkolem fotografu je co? Najít i v tom chaosu nebo v nepříznivých místech nějaké zajímavé kompozice, zajímavé fotky. No a to se právě snažím, mám tady jednu, mám tady ještě namyšlenou druhou, takže uvidíme, jestli to vyjde. Trošku jsem tady šachoval delší dobu, než jsem potřeboval, nějak půl hodiny, protože jsem tady poprvé a potřeboval jsem se tady nějak naštelovat ten fotoaparát, ale myslím si, že to půjde. Takže nebudem se zdržovat a pojďme na to. Tak dříve, než se podíváme na první kompozici, tak si něco řekneme, co si musíme vzít sebou. Takže nebudeme se hned zdržovat nějakými keci. První, co potřebujeme samozřejmě, tak je fotoaparát. Fotoaparát je nejdůležitější věc, protože jinak bychom asi fotku neudělali. No a druhá nejdůležitější věc je stativ, protože bez stativu nevyfotíte absolutně nic. Z ruky nedoporučuju nikdy kaskádu nebo podobně fotit z ruky, protože tu kompozici nemusíte úplně uchopit a za druhé potřebujete několik snímků. A tím, že to budete mít z ruky, tak budete vlastně fotit, tak se vám to bude hýbat, protože nejsme statičtí, máme prostě furt pohyb a ono se to potom horko těžko v počítači dává dohromady, zejména v zóně fotostudiu. A je to komplikované. Takže určitě doporučuji si vzít fotoaparát a stativ. No, další věc, kterou potřebujeme, tak je polarizační filtr. Já tady mám nějaký set od KF Concept, doufám, že jsem to řekl správně. A je to vlastně magnetický systém, který vlastně dáváme dopředu toho fotoaparátu. Takže uvidíme, takže já tady nasadím takhle polarizační filtr a můžu s ním manipulovat a úplně krásně s ním pracovat, protože je to super tím, že je to magnetické. Takže určitě sebou vždycky noste polarizační filtr, který používám často, hlavně když fotím nějaké kaskády nebo vodopády, protože tam potřebujeme dostat odstranit nějaké odlesky. Samozřejmě vždycky říkám, že některé ty odlesky, nebo nechávat tam nějaké odlesky, není vůbec špatné, protože tím dostaneme do toho větší kontrast a potom ta fotka vlastně vypadá lepší, protože tam můžeme dostat nějakou linii, kterou bychom jinak, kdybychom to hodně zatočili a použili 100% toho polarizačního filtru, tak bychom to tam odstranili. No, další věc, která je nedílná, když fotíme fotoaparáty, není úplně důležitá pro fotku danou, ale pro vás, a to je gumáky. Pořádné gumáky, protože nejlepší kompozice jsou, když si stoupnete přímo do té vody, když najdete v té vodě, nebo tam jsou různé další, různé části, různé kaskádky, které můžete využít do popředí. A když si nestoupnete do té vody a budete někde na břehu, tak ta kompozice nebude tak dobrá. Takže určitě doporučuji i já teďkom, když se podíváme tady dolů, i já teďkom jsem prostě ve vodě, jo? A mám gumáky a jsem s tím úplně spokojený. Takže to je další věc, kterou my potřebujeme na to, abychom měli potom dobrou fotku. No a neposlední řadě, co je důležité, tak mít sebou nějaký hadřík. Protože ta voda stříká, ona stříká strašně moc a ono se nám to dostává, ta voda, na přední část toho objektivu. Takže je vždycky nutné před každým vyfocením takhle vyčistit si, možná to nevidíte,
takhle si vyčistit ten objektiv tou haderkou. Samozřejmě to musí být speciální hadra na objektivy nebo na brýle, ale nejlépe přímo na objektivy. Prodává se to v každých obchodech, které jsou specializované na fotoaparáty, takže určitě neváhejte, kupte si to a noste to sebou furt, neustále, protože ta voda fakt stříká a ty kapky se dostávají dopředu a nikdy to potom, je to horko těžko potom odstranit v té fotografii. Podaří se to, ale nemusí. Zvláště když vám to stříkne nějakou hlavní část, kde vám to zakryje docela dost prostoru a už to potom nejde odstranit. Takže hadříčka je fakt velice, velice důležitá. No a potom, co ještě můžu doporučit, tak kromě gumáku, tak se velice pořádně dobře obléct, protože u té vody je vždycky větší zima, než když jste někde mimo vodu. Vždycky tady je víc, tady fouká. I když stojíme v té vodě, já musím říct, že ty gumáky, co tady mám z Decathlonu do tisícovky, koupíte úplně skvěle, tak oni jsou aj docela teplé, není mi v nich zima, ale ona dneska je 10 stupňů, takže to je zima jak prase, no, takže já jsem spokojený, ale určitě si dejte tlusté ponožky do toho a pořádně se oblečte, protože jinak by vám mohla být zima a na ty ruce to není taky úplně příjemné, když šáhnete lehce do vody, která je studená, takže je lepší prostě se trošku zahřát. No, takže to si myslím, že to jsou asi nejdůležitější věci, které potřebujete při focení kaskád. A teď se pojďme podívat na první kompozici. Tak mám tady připravenou první kompozici. Zase, jak jsem říkal na začátku, foťák stativ. Stativ vidíte, že mám takový přizpůsobený tady tomu povrchu, protože dávám ho otočený, lepší, abych s tím mohl prostě hýbat. Kdybych to dal naopak, tak s tím fotoaparátem potom nemám takové dostatečné možnosti, takže jsem rád, že tady je taková ta tyčka, kterou jenom tady vysuneme, nasadíme, máme to sice naopak, pak to v editaci otočíme tu fotku a jsme spokojení. No, tady jsem zase udělal nějakou techniku, kterou já preferuji, když fotíme tady kaskády. Udělal jsem zase několik snímků, musím dělat focus tracking a udělal jsem několik expozičních snímků, snímky, které jsou tady dobré nebo správně vyfocené na této okolí, kromě vodopádu, protože ta voda je potom, protože je tam delší čas, takže ta voda je takový potom závoj a potom další snímky potřebuji udělat tu expozici na to, abych měl správně exponovanou vodu, aby tady nebyl ten závoj, aby tam byla ta dynamika, aby to krásně teklo, takže opět jsem udělal tady tu techniku, kterou preferuji. Potom použil jsem polarizační filtr na ty první fotky, takže jsem se snažil odstranit nějaké odlesky. Já vám to tady ukážu. Když zatočíme, tak oni potom ty odlesky, ta fotka se celá stmaví a vystoupí hlavně tady ten vodopád, který tady máme. Takže ten čas potom je mnohem, mnohem delší, není to krátký čas, takže on se nám potom, já jsem to potom fotil na nějakých 8 až 10 vteřin, ale odstranil jsem vlastně tady ty odlesky, které tady jsou. Jak říkám, někdy je dobré tam ty odlesky lehce ponechat, že to nebudu mít takhle na 100%, ale že je tam lehce ponechám, takže mě se potom zvýrazní potom více tady ta část, kde jsou tady nějaké odlesky, takže potom tam budou nějaké další linie, které potřebujeme do toho dostat. Ale taky záleží to na tom, v jakém, ne úplně v každé situaci. Někdy je lepší to použít ten polarizák úplně na 100% a někdy jenom třeba na 60 nebo 70%, aby tam nějaké ty odlesky byly. Takže já jsem si tady snažil to použít na 100%, vidíte, že třeba v tady této části, když to otočím, tak ty odlesky úplně zmizí. Tady vlastně teď tu máme takovou linii a když to tam zatočím úplně,
tak tady je prostě problém, že tady ztratíme docela tu linii, která mi tady začíná, tady pokračuje a tady uprostřed nemáme téměř nic. Takže asi v téhle chvíli je lepší to mít takhle, na těch 70-80% zatočené, aby jsme tam tu linii nějak zachovali. Využil jsem tady vlastně tady tyto kameny, dejme tomu, které jsou pěkně pokryté i mechem a ty používám jako takovou diagonálu, je to v popředí a myslím si, že to vypadá velice zajímavě v tom popředí, že to není jenom taková nějaká holá tady část, která by tady tekla. Na druhou stranu, co se mě tam v té části docela nelíbí nebo podobně, tak je vlastně tady tato část, která je taková prázdná. Ta pravá strana je taková prázdná. Více toho mám po levé straně, ale prostě tady se nedá nic dělat. Co se mi ještě líbí, tak je vlastně tady ta diagonála. Ona už to vlastně začíná tady těmi kameny a vlastně pokračuje to tady tou vodou, takže tady ta diagonála. A vlastně tohle mi to lehce zarámuje a myslím si, že to taky nevypadá vůbec špatně. Tady v popředí ještě se mi líbí, tady jsou takové kameny, nebo to je v typu skály, kde jsou nějaké části toho té skály a ono to tam taky dá tu linii. Takže teď asi druhou fotku se zaměřím tady na tu část a tady na tu část, kde bych ho hodil do popředí a uvidíme, co se stane, jestli to bude dobré. Ale já doufám, že tady tahle fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tak našel jsem tady další kompozici, neudělal jsem nějaký moc velký progres, že bych se dostal blíž tomu vodopádu asi jenom o půl metra nebo o metr, ale myslím si, že i tahle kompozice může být zajímavá. Je taková jiná, než by asi ostatní dělali. Mám tam nějaký problém, který musím potom vyřešit v editaci, ale myslím si, že to půjde. Takže. Když se na to podíváme, tak vidíte, že zase fotím tady ze spodu nahoru a dávám tam do popředí něco zajímavého. Mám tam prostřední část, která co mi dá vlastně tady ten vodopád a potom tam mám nějaké pozadí. To pozadí není úplně ideální. Já vám potom hned řeknu, jak si s tím poradím v editaci. Budu trošku pixlovat, protože už minule jsem řekl, že když fotíme někde v lese nebo podobně, někde v nějaké tmavé části a dáme tam nějakou světlou část, teda tu oblohu, tak to nevypadá vůbec dobře a není to zajímavé. Takže tohle si myslím, že budu muset nějak potom vyřešit editaci, hned si to povíme. No, použil jsem zase polarizační filtr, protože když se na to podíváme, tak polarizákem, když zatočíme tady, že nefunguje, tak má tam docela hodně těch odlesků, hlavně na těch kamenech tady v této prostřední části. A když to zatočíme, tak vlastně zase tady tu prostřední část úplně odstraníme a není to úplně super. Takže je dobré to prostě nějak zkombinovat nebo dát tam těch 70-80% toho polarizáku, asi nějak takhle. Aby jsme tam zachovali to, že nám ta voda krásně teče, takže tam do toho dostaneme nějakou tu dynamiku. No, potom jsem vlastně musel oddělat ten polarizák a fotil jsem to na tu vodu, tady hlavně na tuhle část a na tuhle část, abych
abych tam dostal hlavně i v tom popředí, i v tom pozadí něco, zase nějakou tu strukturu v té vodě, abych šel vidět, že voda teče, že to není prostě jenom nějaký závoj, tak jak vždycky říkám. Tady si můžete všimnout, a dělám to záměrně, že tady v popředí mám prostě kámen, který mi jde diagonálně, není to nic zajímavého, je tady prostě takový černý prostor, ale to já jde vidět na tom videu. Meditací se pokusím to vytáhnout, aby tam šlo vidět tady ten zelený mech, který je tady na tom okraji, takže on je potom i tady. Já se budu snažit vytáhnout, aby to šlo vidět, že tam je, a tím dostanu alespoň trošku nějakou zajímavou barvu do toho popředí, něco zajímavého do toho popředí. A hlavně, proč se mi to líbí, proč to tam dávám, je, že vlastně já tímto, že tady dám vlastně ten kámen, tak i tu vodu tady dostávám do takového nějakého ZS tvaru, takže to vypadá potom mnohem zajímavějc, než kdybych to prostě posunul ten fotoaparát dopředu a fotil bych to bez toho. Takže právě proto to se mi velice, velice zamlouvá. No, o technice jsem vám řekl, tady prostě jsem tady dneska poprvé, takže si tady zkouším, co by mohlo fungovat, co by nemohlo. Když tady přijdu víckrát, přijdu častěji, nebo půjdu sem příště a tak dál, tak jsem si jistý, že najdu další kompozice, kterou bych tady mohl vyfotit, která by byla zajímavá. Ale dneska jsem se tady zaměřil tady na to popředí, protože se mi to velice líbí. Tady taková ulička, když se na to podíváme, tak tady taková ulička, která mi tady teče ta voda, a to jsem právě chtěl využít nějakých kamenů a podobně. Já jsem říkal, že vlastně do toho zapojím i tady nějakou, že si zaměřím tady na tu přední část té fotografie, protože tam jsou také zajímavé struktury, ale nebylo to úplně super, protože sice dal jsem to dopředu, ale ta voda prostě byla úplně mimo a nevypadalo to dobře, jakože, že by to bylo nějaké silné popředí, které mi pomůže k tomu, nebo dotvoří tu fotku. Ne, já když chci tam dát nějaké popředí do té fotografie, tak to nemůže být cokoliv. To prostě musí nějakým způsobem v té fotografii nebo v tom snímku to musí navazovat na ty další části a musí to být nějakou silnou součástí. Nemůžeme tam švihnout cokoliv a potom ta kompozice je taková nemastná, neslaná. Takže proto jsem tady toto vynechal, ne že bych to vynechal, jsem to tam samozřejmě zapojil. Jo, tady toto rozlišení není úplně tak široké, jako když to fotím na formáci ku dvěma, ale nedávám tomu tolik prostoru. Spíše jsem se zaměřil do toho popředí, tady na ten kámen, který se mi velice líbí, a vlastně využívám ho i k tomu, abych tady dostal tady ten tvar toho Z-ka, S-ka nebo tak nějak. Takže proto je důležité i popřemýšlet, jestli to, co dáváme do popředí, je dostatečně kvalitní na to, aby nám to pomohlo potom ten snímek ještě více zvýraznit. Takže já doufám, že ta fotka vyšla, a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Takové bylo dnešní focení. Tady jsem ze spodu vyšel od té vody, od toho vodopádu. Trošku jsem se zadýchal, je to docela do kopce, spěchám už, ale myslím si, že to bylo docela pěkné místo, hlavně teďkom, protože tady není tolik lidí, je to hned nad zahrádkách nebo pod zahrádkářskou oblastí, takže v létě nebo na jaře tam bude hodně, hodně lidí, a bylo by to, nemyslím, že by to focení bylo takové jednoduché, takové příjemné a podobně a klidné, takže
takže jsem rád, že jsem dneska vyšel. Hlavně, když se podíváme na tu oblohu, tak jde vidět, že je to takové mléko. Sice tam jsou takové nějaké mráčky, ale není to úplně super a hlavně není žádné světlo, takže je to prostě obtížné teď fotit někde v otevřené krajině, protože je to takové hodně ploché. Ty barvy vůbec žádné nejsou, takže není co fotit, hlavně teď v té otevřené krajině. Takže jo, jsem rád, že jsem tady dneska vyšel, ale to myslím si, že ty fotky můžou vypadat dobře. Já doufám, že teď jsem vám dal i návod, co si sebou vzít, když jdete fotit nějaké takové vodopády, kaskády, jako jsem byl dneska já. No a pro dnešek už se s vámi musím rozloučit, dejte mi určitě palec nahoru, nebo mi napište cokoliv do komentáře, ono si to dostane potom to video více lidem. A já můžu být taky spokojený, že se na to lidi mohou podívat. No ale protože se s vámi musím rozloučit, mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau.